Dobrý den, milí čtenáři a diváci. 18. vydání týdeníku Jalovec se vrací k otřesné události ve Valašském Meziříčí. Při níž se otrávili dva chlapci. Život jednoho už lékaři nedokázali zachránit. O život druhého stále bojují. Smutnou je také zpráva z Rožnova o havárii tří mladíků. Dále se dočtete, že Vsetín trápí Dolní náměstí, kde údajně končí 100 000 korun ve větru. Že ředitele ČSAD Josefa Růčku vystřídá Oldřich Holubář a že po fotbalovém utkání ve Lhotce nad Bečvou se strhla rvačka, kterou bude řešit okresní fotbalový svaz. Pro milovníky těžké techniky, ale hlavně zábavy, připravil týdeník Jalovec celostránkovou fotoreportáž ze Zděchovské traktoriády. Celé video z této akce naleznete na stránkách www.jalovec.cz. Kdo by si myslel, že týdeník Jalovec tentokrát zapomněl na stránky věnované zábavě a kultuře, je pochopitelně na velkém omylu. Nakonec stačí se jen přesvědčit. Krásné jarní dny s týdeníkem Jalovec vám za celý jeho tým přeje. Eliška Kesslar. Na některé radostné události si musíte počkat a i 9 měsíců. Na nový Jalovec na nejvýš do příštího úterka. Jalovec vycházá každé úterý.